Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. V sobotu 7. května probíhala bonitace alpského brakýře jezevčíkovitého. Toto plemeno se používá na naháňkách, na dosled, převážně na spárkatou zvěř. Je to málopočetné plemeno, barvy jsou černá s pálením a jeleň červeň. Dneska tady probíhala klubová výstava brakýřů, kde se zúčastnilo 9 psů, 18 fen. S vyhlašováním titulů účast byla kolem 30 jedinců a musím říct, že jsem s účastí spokojená i s jedinci, kteří se tady zúčastnili.